nevypadáš teď Sergio, z posledního ty krásu, a suverénně ty suverénně. 40. Tak to je masakr, jo. Takže stačí, když dáš double Ale 20. dobře pade. Double 20. No. Jirka dělá. Já mu nebudu Ty vole, jak ten. a nebo se mít 220, když nedá double, kde a pak bude, protože nezabírám. Tady se nezavírá double. Asi Ne, ne. asi ne. Já myslel, že jo. Jako myslím, že To- kdyby Já jsme to můžu museli udělat zkoumat 2 desítky no. nebo 2 dvacítky. No, No, to je jasné. ale Sergio už je blízko teda. Mě poser. Ten přitlačí. Jedničku. Dámy a pánové, No, Marťas byl první a už je poslední. přichází pan Petrov, který bude zavírat. To chci vidět. Pozor. Snad není možný. Barkáš nepřijel. Ale je tam, no, A co to svítí? No, že můžeš dát dvojitou 20. Žádný 20. Stačí dvojitou 20. Ale nemusíš. Double 20. Když na 20, no. Třeba se bude muset zavírat double. Já nevím, jak se to pozná, to se pozná. Double 14, Sergio. Kousek od toho. Ale ukazuje to, viď? No, nevím, jestli to... No, tak double 10, Sergio. Jdeš postupně, jdeš hezky. Jdeš hezky. No, a to nebylo daleko. Víc. Ale nebylo to daleko, ta desítka. Možná to zkusím jít na double, člověče. Co? Že by to bylo na double. No my stejně double dáme, jo? Možná pak Kubík, že to toho trefí. No, podívej. No. No. To je Sergio 7, tak... Ty si Sergio zkusí sedmičku a potom to zjistíme, jestli jde No, pokud já, To je dobrý. jestli já trefím tu sedmičku, bude to dokončit Pan Petrov jde na zmrzlinu, teď. Zavoláme pana Kázlera. No, ten už je... Ten byl už tam. Bude v Praze, ne? Bude v Praze. Tak to